Čau, to je tady k Michal a Skiller.cz. Čau. A vítáme vás ze serveru Game Team. Je to server, na kterým jsem hrál s Berisem. Jestli si pamatujete někdo, je to asi 2 měsíce zpátky jsme tady hráli a rozhodli jsme se, teďka jsme se tady na Skypeu domluvili, že se tady spolu zahrajeme. Jsme tady na hře Dragons, takže je to jako předtím. Budeme zase utíkat před draky, je to taková ta hra, že tam ty draci lítají, ničejí ten ostrov a vy musíte co nejdýl zůstat naživu. Je to ono, pokud se nepletu, ne? Jo. Jo, tak jo. A chceš si nějak představit mým fanouškům, který tě třeba neznají? No, že taky natáčím taky let's play z Minecraftu. Mám teď asi, no nemám moc odběratů, mám 54. No, natáčím něco taky, nějaký ty modpacky a ze serveru. Jo, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska je 29. června, 11:30 dopoledne, jako a moje tradice, vždycky řeknu, kdy to točím. Tak jo, tak asi můžeme jít na to. Jo. Počkej, tady zmáčkni shift, ale vždycky, když si chceme být spolu, tak musíme stát se shiftem na to té kostce tady, co je uprostřed. Tak jo. Ale řeknu teď, tak ten shift pustíš. Jo. 3, 2, 1, teď. Jo, dobře. To portuje. A jsme tady zatím 4, takže uvidíme. To je zrovna tohle to, tu zrovna nemám moc rád, sakra. Já jsem to hrál jenom jednou a tady tu mapu zrovna. Jo. Tak, uvidíme. Třeba se mi dneska bude dařit nějakým zázrakem, když už to pochybuju. Štěstí, jo. No, štěstí. Šest. Za 14 vteřin. Už jo, vidím to. Počet už běží. No, tak se radši najdu, tady není nic vidět. Už to začalo. A jo. Ale ten je daleko. Ne, oni jsou dva. Nebo ne, jo, jsou dva. Skokan. Ne, co je? No, už to začíná, už jsem odhodil. Aha, tak do baráku asi ne. Aha, ze zadu. Wow, tak to měl pěknou díru. Oh. Zkusím přejít most. No tak radši ne. A první už umřel. No, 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 ne, to... Neumřel jsi, ne. Ne, dobrý. A těsně, boblok dál a spadnul by sem. Rychle. Jo. To se mi teď. Jo, dobrý. Acha, letí tam a dobrý, neletí na tebe. Letí. Oh, za tebe. Běžím. O! Toto se mi nelíbí. Kolik nás ještě? Pět ještě furt. Kudy nás chodte už někoho? A co aspoň třetí? Je, bacha, to nevypadne dobře. No, táni. Já nevím, ty máš taky tu diamantovou sekeru? Mám. Já mám teď menší problém, že se mi na počítači trošku vybíjí počítač, že si zase musím pro kabel, takže chvilku tady nebudu. Jasně. A hned přijdu. Jo. No se mě nezabije. Rychle dojdu. Ne. O, teď jsi to měl kámo těsný. Dobře, ještě zabiju jednoho a jsme aspoň někdo z nás třetí. Oj, no. Jo, dobrý, jsem třetí. Aspoň něco. Tak já tady na něj počkám, zatím srknu, kdo mě napsal na Skype. A dám si nerušit. Jo.
to snad vyhrál. Já se omlouvám, já jsem zpět. Jo, jo, jsem možná i vyhrál tu hru. Kdo? Ty? Ty? Ne, Ne, já ty? jsem byl druhý. Já Jo, jsem byl druhý. druhý, ne. Já jsem byl třetí. Jo, to jsem ani nehrál, no, to je dobrý. Tak jdem ještě? Jo. Jo, můžem. Shift. Můžem? Teď. No, portuji. Jo. Jo, dobrý. To portuje. Ne, pořád to je zase tady to. To ne. Jsou tady ještě jiný mapy, nebo? No, já mám pocit, že jo, že tady ještě, že jsme tenkrát hráli ještě na jedný. No, teď to na místě. Jo, hráli jsme tenkrát ještě na jedný, ještě taková jiná tady byla. Já bych se chtěl dostat na tu věž tam. To by bylo dobrý se dostat na tu věž. To jsem tě úplně ztratil, co jsi... Já jsem šel přes most. Já jsem šel přes most. Protože jsi tam asi. Asi tě mám. Ty jsi v baráku? Ne, nejseš. Nejsem. Jsem teďka před barákem. Jakoby od toho spawnu jsem běžel doprava. Jo, takže jsi tam. Jo. Jsem asi tam, jak jsme byli předtím. Nebo je to něco podobného? 4, 3, 2, 1, je to tady. Tak já jdu radši tady, jak jsme se spawnuli. Ne! O, teď to nám teďka dobře zničil. To jo. Bacha, není tam další. Ne, dobrý, jen to minul. Ty jo. To je vůbec nevím. Je, teďka tady někde, někdo ke mně běží ne, už a už letí to na otočil. Běžím. Co tady dělá ovce? Jo, já tě vidím, jak tam utíkáš. Ty, jo, ty jsi tam, tak tam jsme byli, no. No, bacha, teďka tě jeden těsně nadlítnu. Bacha, bacha, nad tebou. Dobrý. Rychle. Je ten most ještě v pohodě? Já jsem tady. Dobrý. Bacha. Oh! Tak střecha už není. Tak ta věž asi není vždycky nejlepší řešení. Jsem chtěl na věž? No, koukám, že ta věž je zničená vždycky jako první. Už letí, no tak nic, dobrý. Nebo zase střecha. Já ten se ještě může otočit. Akorát to, že je noc, že jsou pořádně vidět. No, to mi taky nejde, no. Teď nikoho nevidím. Se kouknu sám. Ty vůbec jak... O, dobrý. Letí spod náma. Pod náma? Je už dobrý, mu to udělal. O, dobrý, na mostě jsem. Ale čtyři srdíčka hnedka pryč. To jsem vůbec neviděl. Odkud přiletěl? No, taky nevím, já jsem byl za barákem, asi z druhé strany. Jo. O, teď ty vole, ne! No a teď jsem tě jo, seklo. Dobrý. Zachránil jsem se. No já taky, ale seklo jsem mi to tam pěkně. A zrovna když letí kolem drak. Táhni. Ne, další on. No, jedno ne, no, konec. Půlko srdíčka mám, ty jo. Tak jsem už dostal. Kolik vás tam ještě? Ještě čtyři. Ty oni jsou hlavně tady, ale. To dáš, budeš určitě zase třetí. No aspoň. Oh. Aha, tak jsem se asi nedo... Jo, už jsme jenom dva. Ne, jsem druhý. Druhý? Zas. Jo. Tak já nevím, jestli ještě jednu nebo... Duším. Tak dáme třeba ještě jednu a potom zkusíme něco jiného. Jo, tak jo, můžem. Tak jo. Snad to bude jiná mapa. Taky doufám. Tu. Dobrý. Teď. Ne, departuje. Vidím, asi je lag, nebo jo, dobrý. Jsme tam. No zase stejná.
Tak, Já a nevím, kam by teďka. jsme šli. Tak já jdu za tebou. Jestli nějakou... No, tam je ta věž, můžeme na věž. Myslíš, že se tam dá dostat? No, já nevím, to je malý ostrůvek, nevím, jestli bychom... Měli bychom tam, kde je A tam jdou nejméně všichni. lidí. No, a tam jdou právě Tak půjdeme tam všichni. zase. Jdeme Takhle. sem, jako vždycky. Jo. Já tu jdou teďka všichni, to by bylo nebezpečné tam být. Nevím, kdo za náma nejde. Zadu se vteřím. Já vidím, a je tady víc a víc lidí, už je jich tady 10. To bude těžší, no. Tak jo. Jo. A teď je rovnou někdo... Oh. O, je tady prolít zrovna. Oh. Strom je pryč. Tento pořádně nabral tam. Vidím. Jo, pěkný, pěkný. První mrtvej. Jo. A zatím tady nic nezničil ten drak. Další, ne, ten opustil. No, tak to bylo hodně rychlý. Ty si, aha. Mě přehodil přesně do té díry. Ty ona zase tmá, to mi vadí. No. Ty se nemůžeš koukat, jak hrajou, tady to nejde, viď? Ne, to je na Ne, to Mineplexu. nejde. Jo, já jsem si to spletl, no, to je škoda. Jo no, sledoval bych sem to aspoň. Kolik vás tam ještě? 4. Co rychlý. Tak na Mineplexu je jenom jeden drak a pak přibývá jenom dva, tady jich je. Tady jsou rychlí víc. No tam jsou zase menší mapy, no. Menší mapy, ale hlavně je tam vždycky hlavně víc lidí. Tím, jak už to je velký server. Tady to ještě jako je trošku neznámý server. Takže tady o tom ještě tolik lidí neví. Jo, takže, jo, že by šlo 13, takže třetí místo mám zajištěný. Jo? To jo. Já nevím, jestli to mohu předběhnout. Aha, tak nic, tam už nefunguje. Ou. Pořád 3, to jo. Jo. Taky to třetí je pěkný místo, jsem taky poprvé hnedka povedlo. Jo, no jo, vlastně, no. O už. Ne. Jo, dobrý. O, jsem chtěl víc. Já už umřel? Pořád jsme tři, ty jo. Oni tam byl někde Tak rozesetý po drží. mapě. Plně ty, co byly na věži, tak už umřeli. No na mě teď jdou dva, no. Už jsme jenom dva. No, dobré. Je by první místo? No, nevím. Jsem chtěl přesunout. Tady teďka jde furt na tom našem ostrově, jako jsme byli. No, jsem pořád tam. A už je... Já bych si chtěl rád přesunout a tam... Nemůžu. Proč? Mosty Ty lidi zničené? při... No je, no. Ani jsou sekerkou, to nepřeskočím. Ty vole, tady jsou 4 draci teď. No dobrý. Že bych vyskočil sekerkou nahoru, no. Pořád jsme dva. To jsem nikdy nepochopil. Myslím, vždycky by to sekne, že to neskočí a stejně to potom nabíjí půl hodiny. Oh. A nebo se mi ten skok ani Dobře, tak. nepodaří. Jo, vyhrál jsem. Dobře ty. Jo. Tak dáme nějakou jinou minihru. Jo. Teďka jak se odsaď odchází? Lobby? Myslím, že spavnu. Jo, lobby máš asi, jo. Jo, dobrý. A jo, jsem tu. Jsi tu taky? Čekej, ty jsi na jiném lobby. Já jsem, čekej, musím dát lobby jedna. Jo, Myslím, lobby. nebo ne? Jedna? Portujem je to. Jsem na lobby jedna asi. Jo, dobrý, jsem tady taky. Jo, tak. Se to teďka seká, tak co dáme teďka? Já nevím, mohli bychom dát třeba... Co je takové, jak... no... Nevím, co dáme.
No. Já to tady toho moc neznám, takže já nevím, co většina věcí je. No, Benvar se nadlouho, to je taky dlouho. Já nevím, co bychom mohli dát. Dragon Escape. No, to mi seká. Skine. To se sekalo, tohle nevím, co je. Slime a tak, to slyším poprvé, to ani nevím. Jo, to je tak. Nevím, jestli to bude nějaká bojovka. Tak to můžeme zkoušet, nebo... Tak jo, tak seš No. tam. Nevím, jsou tam čtyři lidi. Tak já jo, tak to vyzkoušíme to. Tak jo, Jo, tak. tak já nevím. Server asi jedna. Je to Jo, nejdá, ho. asi Tak jedna. server dva. Nemůže se připojit Kdo do dvojka? probíhající hry. Já jsem se tam připojil. Jo, já A tam teď nejsem padám. teda. Hra probíhá. Aha, tak nic. Co mi seklo? Dobře. Já jsem tady zase. Tak já nevím, tak dáme třeba... Už vím, co to je. Slime Attack je bojová minihra, ve které jste postaveni před úkol zabít bosse, kterého chrání horda pomocníků. Když si ho rozklikneš, tak je to knížka nahoře. Jo, už vidím, vidím. Tak já nevím, jestli bychom to mohli dát. Do té dvojky bychom mohli jít. Jo, tak to zkusíme. Jo. Já jsem tady. A já taky, portuje mě to. Jsem Jsou tady tu. tři lidi. A jo. No Tady. nemku. Které jste Tak je to... postaveni před hordou slimů a čarodějnic v čele jejich s bosem. Vaším úkolem je zabít bosse. Nejdříve se ale musíte probojovat přes spoustu poskoků, kteří jsou ochotni za svého bosse bez váhání položit i vlastní život. Boji ti pomohou vylepšení popsané vedle. To co pochte. O, jak to Fokuse má a tohle vývody. brnění? Jak to tohle brnění? Jak to taky? Co tady Zbraně si píše? koupíš. Zbraně si koupíš u obchodníka v obchod. Lomeno obchod. A kde to je jako? Jo, to bude asi dole, ne? Ne, Ne, to musíš já napsat nevím. lomítko obchod. Jo, aha. Obchod příkaz, zkusím to. Neznámý příkaz. Co to je? To mě zkoušej takový cheaty. Tak to zkusíme s malým O. Zpráva zablokovaná jako spam. Tak je to druhá je. Nejde to. Zprávu zabudnu. Tak to asi Čemu odsaď to je nemedy. kvůli? Seznam hráčů v Asi. tabu. Hej, odkud to brali? Oh. Ktože oni tam můžou jít? To? Je to tady ještě napsaný. Zabíjení monster se ti zvyšuje, nebo... Je něco... Já mám dřevěný meč, to ne. Já nechci dřevěný meč. No tak to asi je co O, to, to je proč je ten tady ten slime. creeper? Aha, a ty tady jsou creepři a všechno. A tady Ej, jsou to není zase. slepice. Slepice asi taky útočí, nebo co to je? What the fuck, já jsem skoro mrtvý. Já jsem mrtvý. Nemůžeš zranit přátelské jednotky. O, ty blesky. Ty jsi umřel? Jo, a ty ještě? Ne, já ještě ne. Já ještě bojuju. A tady někdo má problémy, tak já Tu mu jdu pomoct. Umři. Jo? Padá z nich nějaký obilí. Au, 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 co to je? Ty blesk. Co to jako je? Tady do mě bouchnul blesk. Je čarodka. Co to bylo? Hra skončila, server se za 10 vteřin restartuje. dobrý, ty jo. Jo, už jsem tam zase. Asi. Jo, Ne. dobrý. Jsem na lobby. Ne. To tě vyhodilo, no. No, i Počkej, tebe. lobby jedna. Lobby jedna zase. Jo. Jo. Tak já nevím, jestli to Jsem dáme ještě tam. jednou, nebo... Já jsem tu hru moc nepochopil, takže... Jako chápu ten princip, o co tam jde, ale... Teda mají to nějaký zasekaný. Já nevím, Tak co budeme dáme ještě. skivář. Klasik. Já tady moc jako neznám těch jejich A jaký minihry. moc ne, právě. Co je třeba to Turf Wars? Aha, já myslím, Jo, to... že si to přečtu. Já jsem na to kliknu a ono... A tady, jak hrát? Ve hře Turf Wars zabijte soupeře a tím zabíráte protivníkovi území. Jasně, to je tohleto. Já jsem se tam připojil.
Já taky Takže právě. fajn. Ale nejsem proti tobě. Já to nechápu. Já jsem v červených. Já taky. Po připojení stůj v kruhu. Taky to vidíš? No já tam prostě... Okej, já domluvím. Aha, já už jsem ve hře. Nejsi proti... Ty jsi proti mě. Jo, tam jsi. Je takhle. A někdy otevří čestka. Červení jedna, modří jednak, jako. Jsem to jednou hrál. Minut. Já nevím, kdy to začne. To asi není Minimum jenom jsou pro dva. čtyři. Nejsou asi lidi. Minimum jsou čtyři a jsme tady dva. Aha, no tak já nevím, co dáme. A taky ne. Nejde se ani vrátit tak na prd. Ne, nejde mi to otevřít, ani ta čistka. Tak Já se, nevím, co dá. tak zase asi lobby jedna, ne? Zkusíme No. něco jiného. To spíš takhle procházíme minihry, mi to připadá. To jo. Vlastně kromě těch draků jsme si nic, skoro nic nezahráli, tak co teďka? One shot, one shot, ne, to znáš? Co? To one shot, tady to. One shot? Asi tuším, co to je. Není to tak, prostě máš jeden šíp a vždycky na hit zabíjíš? No, tady nic asi. Já Já to nevím, tím jestli znám to totiž dám. asi z Mindplexu tady to. Tam se to sice jmenuje Já trošku vím, no, jinak. to oni mají podobný minihry, no. Tak to zkusíme? Tak jo. Tak já Toho jsem jsem tam. tam. Jo, tu. A Jsme teď se tu. bude se čekat. Tak teďka nevím. No, to se Dokrát pro mezerní pro vojsko. můj skok. Kaš? A jo, fakt to funguje. Dobře, to se mi To, líbí. to, je, do, to je dobrý, jak to tady píšu. Jo. Statistiky zobrazíš 12 pomocí stoky. stats. Co to je? Dřevěný meč, luk, šíp, nechci. Aha, to je VIP. Nějaký tokeny, to nevím co je. Tak asi tady to, výchozí kit. To jsou peníze, ty tokeny. Jo, tak počkej, startuje se. Tak půjdem do toho, startuje se, ne? Do jakýho? Tady to. Tady to, to první. Jo, Tady. pohádkový les. To bude Jsem tam. zajímavý, to. O, co to tam tohle Pohádkový je? les. Já jsem Nějaká šup. sněhurka. Tu ty trenky, ten je dobrý skin toho. Se mi líbí. A jo, kaktus. Pan kaktus. Symetrik. Počkej, start. Jo, už to bude začínat. Jo, a čo to? Jo, jsem tady. Pojď to... Aha, to není na týmy, to hrajeme proti sobě vždycky. Tak já tady jednou No, zabiju. hrajeme, no. Blbec EU, fakt blbec, umřel. Jaký máš meč? Dřevěnej. O. Aha, já možná vlastně. Tak je to tady. Kam si mu zezadu? Zasáhl si? Jo, ne, zasáhl tě Hej, hráče. jak to, že máš šíp? Mám šíp. Měl jsem dokonce dva, protože jednou jsem zabil. Jak se mám odsud dostat? Aha, WTF? to čekám na spawn. Čau. Ne. Aha. Aha, tak už nějaký někdo zabil. A ještě jsem si vystřelil šíp, byl fuck off, už tady to. Hej, já to, ono se to seká trošku. Taky se mi to malinko seká. Hezky, jde mě vběhnu do rány. Hej, to To je... je přímo... Ahoj. Hej, to se těsně seká. To seká, no. Ty Hej! někdy už má 11 kilo. A jo, to je možná i na limity dokonce. Ne. Ale tohle Jo. chci, vůbec EU, zabil jsem ho jednou, zabil ho i po druhý. Cože? Já kde seš? O, teď jsem si všechny dal skoro. Ne, tak ne. Hej, bo, ktože oni... Jo, to může dát dvakrát skoukl. Ne. Pojď sem. Ej. Co to? To se těsně seká, to je nepříjemný. Aha, už Vyhrál. vyhrál. Třetí místo. Já Tak já nevím, nevím, jestli kolikrát dáme jsem ještě byl. jedno. Tak. Dáme ještě jednou? Tak jo, můžem. Pohádkový les, ty jo. Nesedám bojovníka. Tak jo. Tak asi půjdem do toho. Průmyslová zóna. Průmyslová zóna, jo. To bude zajímavý. Jdem? Byl jsem tam. Chodí tam lidi. Jo. Jsem Tuto tam. je velký, ale... O. Tak víš co, průmyslová zóna, to nebude nějaký pohádkový vlastně, nebo jak se to jmenoval.
Památkový les. Zajímavé, kdo ty jména vymýšlí. O, je to Kadmeni. tak to se bude drsně hrát. Dobrá, dobře. Mě by zajímalo, jestli můžeš do těch budov. Ne, Světlo. žádný dveře Jo, zatím takhle, můžu. co koukám, nevidím. Počkej, tady je metro. To je, to je vlak nějaký? A jo, ty jo, taky to Ty to vidím. jsou vlak, jo, vlak. Nějaká Ty jo, továrna. hustě. Hej, on tam někdo hraje, já jsem ho viděl. Já tam Vidíš ho taky tamhle? vidím. Vidím na těch schodištích. Flight něco. Takže tam Vidím ho tam. chodí. Co je tady? No na třetí tady je 13. Já chci taky hrát, co to je? Kolik tady musí být lidí? Nevím. Jo, už to bude. Aha, start. 3, 2, jsme tu. Už se těším. Jo, já taky. Já se zkusím nějak dostat. Počkat, co to? Ne. Už někdo chtěl sejmout. Už je někdo Hej, mě se to dovnitř. hrozně seká. Jak to, že... Já se tady Jo. teďka stají pode mnou dva bojové, tak já si počkám, kdo vyhraje. Ty jsi umřel? Nebo ty jsi nedal... Já jsem ještě neumřel, naštěstí. Jsem tě neviděl na tom. Ty ještě nemáš kill, jo? Proto jsem tě tam asi neviděl. Jo, tady jsi. Aha. Ne! Mám kill. Ne! Ale taky se mi to hrozně sekalo. Ty bobr. Ty vole, jsem tady na té věži. SK minul. A už nezabil. Ale co Ui. to? Ona, já nechci být Spat. dole. Ne. Hej, já vůbec nevím, kde jsem. Ok, no teda. Akorát, já tady, tak tady potom už budu muset jít tady po té hře, jo. Hej, on lítá, jo. A já jsem někde teďka úplně mimo. No. Co Hej, mi to? připadá, že lítají a neskakuj. Přesně. Bez tak to jsou starý číteři. Ahoj. Takže do Tamhle kolika jsi to... tady se hraje do 20? Nevím, kolik měl předtím tamten. Někdo je za tebou, pozor. Já čekám. Ne! Taky si říkám. Mám trošku výhodu, že mám železný meč. Malinko. Kámo, ty jsi mě zabil předtím, teď umřeš. Iron Man. Mě zabil. Oha, tady jsou Tam schody, já se jsem si bude. říkal, proč klesám. Tak já tě... Jo tam! Ne, to nejseš ty. Tady můžu najít. Nejseš to ty. Kde seš? Taky možná, že tě vidím. To nejseš ty. Ne, to jsem asi nebyl já. Počkej, jo, teď když dá jenom ještě jeden kill, tak vyhrál už. Jo. Takže asi už to bude konec. Tak já mám tebe, já jsem spokojený. Jo, zasáhl jsem druhýho, hezky, jsme se střelili navzájem. Pojď vedle, vedle, vedle. Tamhle seš, ahoj. Aha, už vyhrál. Já ještě mám pořád čípy. Už to nic. Tak to ukončíme, už to až tak budu muset jít. Jo, tak jo. Tak jo, jak my se s vámi pro dnešek koučíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že jste se u toho trošku pobavili, my teda jo, hlavně teda teďka. Dali jsme si teďka souboj dokonce i mezi sebou. No, trošku si to sice cekalo, No, malinko, jaký jsem tam měl lagy. No, ale to nevadí, to asi, když tady je tolik lidí, tak se to dá očekávat. Tak jo, my se s vámi pro dnešek loučíme, děkuji vám za ale... shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, určitě si spolu zase někdy zahrajeme, takže tohle není poslední díl. Tak jo, a zase někdy, ahoj. Ahoj.